Doki Doki Yuenchi Crazy Land Daisakusen je hra na NES. Je to samozřejmě japonská hra, už podle toho názvu. Trošku se posunu. Nějaký divadlo. Máme tady intro. Holka jde, sleduje jí pták. A jde dolů. Někam. Někam jde. A někdo ji ukrad. A pták je z toho vyjevený. Tenhle baseballista ji bude asi zachránit. Šaškov. Jde do nějakého Šaškova. A to je celý. Ale nějaký King Kong tam je. Já jsem ten baseballista. No v tom intru běžel rychlej, tady už se mu moc nechtělo. Jo. Tady už nemá tu odvahu, jako měl. A já nemám sluchátka, ale ono v nich se nic není. Jak password? Co to po mně chcete? Žádný nemám. Neumíme. No, tam je ticho. Už se něco děje. A tentokrát si je naladím. Co to bude? To se nepůjde. A tady už zase odvahu má. Takže já můžu skákat a kopat. A je šikmo. A jenom takhle nahoru úplně ne. A jenom šikmo. Trošku. Zabijím šašky. Sakra, já jsem nějak moc rozjetej teďka. A předtím, když neměl tu odvahu, tak to bylo lepší. Králík. No to ovládání je trošku... To... splašený. Šašek je ku podivu... Hele, nebude to život. Takový nějaký normální, jako pomalej. Ale já tady nevidím 4 životy z koure. Jo, to tady nevidím. To se mnou zřejmě pojede. Sakra. Počkat, počkat, to musím zjistit skákání. Ono je pomalejší, než když jdu. To je zrada. Bude špatně odměřovat. Černý medvěd, jo, nebo co to bylo? Jsem to nestihl. To nebude medvěd, to bude něco podobného. Čas? Cože to je na čas? Nevidím. Ajajaj, co to je? Koule jezdící na hru. Jo, to je asi nějaká bublina. Aha, to nemůžu rovnou takhle. Chtěl sestřelit ten... To prčic. Ten balón. No, tak tohle už nesestřelím. A jdu pryč, auto. Teď je tam... Co to je? Nějaký krank? Předchůdce nějakýho kranka, nebo co? BLNK heslo. A ježišmarja. S nějaký důlní vozejk. To bude moje smrt. Čekal jsem, že hned v druhém levelu. Proč jsou tady různý cesty? Já jsem měl asi někam nasednout. Asi už nepřesednu teďka. Ale vypadá to hezky tady ty důlní vozejky, ku podivu. Ještě mě to varuje, kdy mám skákat. Ale radši bych jel teda po té vyšší nějaký. Aby když spadnu, tak abych nespadl. Kde tam mám nastoupit, to nevím. Nejezdím tady furt dokola náhodou. Tady mám nastoupit. Ty to neskákalo. Jsou tady věci na zbírání, takže asi jedu furt dál. Se v cíli. O, tak to bylo kupujou celkem dobrý. No, jde to odmáčknout.
Takže jdu na věc. A tyhle už jsou zlí. Ale dochází jim náboje, takže musí nabíjet. Tak je to dobrý. No jenže. Ono mi to nevystřelí hned, když já chci. Ono mi to vystřelí. Jo, teda já zmáčknu a on teprve začne zhmotňovat ten balón. No, takhle to dopadá. A kolik já mám životnosti? Já jsem teďka zelený. Pak budu asi mrtvej už. Jsme trefili oba jedním. Hele, já mám dvojstřely. Moment. Teďka zkoumám věci. Umři, potřebuji zkoumat. Něco jsem tam měl za... jsem dělal nějaký... kotrvec, tohle. To můžu střelit i nahoru. To je ten tvrdý. Vyskočím, dám nahoru a mačkám, tak on... Počkej, co bych tě zabil? Bezpečně. No, jedna rána je po něm. No, tohle už bezpečně nezabiju. To mě vraždí. Já myslím, že je to hodný. Asi jsem neměl spadnout do toho jezírka. Mm, co? Krátký kódy. Že jako když mě jednou trefěj. Tak se zelenáma mám lepší zbraň. Ale znamená, že pak umřu. Zajímavý upgrade. No. A tady bude ten tvrdák. Dvojitý střel je takhle vydrží. Teďka tohle zabiju. Tam ještě přilez. Raz, dva. Skončil. Teď se bojím. Zatím to bylo bezpečný všechno. A já jsem nějak projížděl tou vodou dokonce, se mi zdálo. Jestli bych neměl skočit rovnou až tam. No, sakra. A já furt nevím, on tak divně umře, jestli je to tím, že jsem spadl vedle, anebo... Nebo čím to je? Jsem umřel. No opravdu, já jsem nějaký hráč baseballu určitě a hážu baseballové míčky. To jsou tak malý. Asi ne. Ale vypadá tak. Nevím teda, jestli takhle vypadá hráč baseballu, ale... Ať už jo nebo ne, tak prostě se mi tak zdá. Netrefím ho. Nech, teďka chci mít aspoň dvě životnosti. Tak. No ale teďka budu ale slabší, že jo? Tady s tím kopáním. Možná to má možná stejnou účinnost, to zjistíme. Asi jo. Akorát, že je to jedna střela. Co to? Asi jsem dostal život. Nevím, kolik jsem jim měl. Mám tři ještě, to je dost. No. Tak asi jsem ho dostal. Mám počkat, ale... Bylo lepší, když oni sjížděli dolů. Co když budeš takhle na kraji obrazu? Budeš střílet? Budeš. Nejsi blbej. Ale oni tam nejsou, hele. Oni zmizli. He, jsem je vymazal. No, teďka vymažou oni mě, no. Mají ve zvyku. Aj, aj, dobrý. Rychle pryč. No, tamhle dole, ale... Je furt ta voda. Sakra, jsem si na začátku nevšiml, jestli je to normálně podlaha, nebo... Není to normální podlaha. Ten parchant, on mě králík schodí do vody. To jsem nečekal, takovou zradu teda. Jenom
dvě rány do něj? Mně to přišlo celou dobu jako, že jsou strašně tvrdý. Au. Dobře. Tenhle ten je strašně tvrdý. No, takže pode mnou teďka koukám. Ta voda je tam furt, ale ještě nad ní je cesta. Zpátky naživu. Nebečně, jak to tady vypadá? Tady je normálně jako koberec, potom žluto, potom černá linka a pak voda. A tady? Tady není koberec. Tam je jenom žluto, černá linka. Chybí koberec, no. A když ono to zrovna jelo dolů? Jak to mám vědět, kam to jede, když to nevidím? No jasný, tak to nezačalo dobře zrovna. Můžu zabít po dvou. A když tam vyskočím, tak oni se zpamatujou a zabijou mě. Ono je to ani nezabije, když je trefím tou dvoustřelou. Tak jako to nepočítá, jako že jsem je trefil dvakrát, ale jenom jednou. Možná protože jsou polovičně účinný. Ne, to taky není pravda. Protože když každou tou jednou střelou trefím někoho jinýho, dvakrát, tak taky umřou. I když je dvouma střelama trefím dvakrát. Záhadný. Tady je nějaká moje záhrada, tak já to zjistím, jak to tam vypadá. Tam prostě skočím. A musím doufat, že to je tak, jak to má být. A nebo počkat. Takhle vyskočím na místě. Já nemůžu na místě vyskočit a skákat na vodě, nebo to nějak nejde stínout. Žádný připojování do prvního, no, do prvního úplně ne. Ale to byla zase taková zkouška. Abych zjistil, co a jak, takže už to umím. Já vím, že se dostanu tam, kam jsem se dostal. V pohodě. Ale vůbec nevím, jak se dostat dál. Jak přes tu vodu. Ještě pořád nevím. Tak si jedu si lanovkou. Zabiju černocha. Další černoch. Pořád mi to připadá jak baseballová hra, nevím proč. Kvůli tý helmě asi. Černoch taky vypadal jak baseballista. Ne. Tak. První level pohodička. Druhý level vozejky. Zkusím skočit do jiné cesty. Šedu šikmo dolů, jako nějak moc na jemně chci skákat. Jsem to udělal hezky. A umím takhle. Nevím, jak jsem to udělal. Lopping. A hlavně, že jsem už zase dole, no. Ne, teď bude skok. Když dám zpátky a skočím, tak hodí takový salto. Se musím asi rozjet nějak. Tady to bylo normální, tady hledá na těch výhybkách. Život! No, jsem zkoušel skákat dolů, no a teď jsem to takhle minul zbytečně. Takhle, tady na těch hupech. No, tak to bylo taky dobrý. No a jsme tady. Tohle dobrý nebude. Když se ani netrefím. Životnost
tam je k ničemu, když mám, když jsem modrej. Tak si vystřel, jsem chtěl říct, pak jsem si řekl ne, stejně to ještě stihnu, ani jsem to nestihl říct, no a dopadlo to, jak to dopadlo přesně, ale já tady stejně skočím do vody, takže je to vlastně jedno. Jak to? Pozdě šel. No a jsem zase tady, no. Tak tady nevím, já ji prostě nevím. No takhle vím, no, ale když náhodou ten druhý je dole, tak co? Proč jsem tady umřel? Jo, tady mě schodil králík ďábelský. Sejmu Marchanta z dálky. Tak, jenom protože jsem to nečekal, kouzákeřnost. Musím si dávat bacha. No mi to ujelo. To se nějak samo zaktivovalo. Aniž by mělo. Mám bacha, abych nezaplul úplně dolů. A tady jsou tam kamelní letěj. Taková složitá animace. Padákem z dálky. Přistanou tady. Dole. Dole nevidím, že by mě to zabíjelo, ale asi jo. Jsem radši padat nebudu. Takže mi asi nic jiného nezbyde. Je to šáša. Taky komplikovaný šáša. Já bych potřeboval trošku jako životnost třeba. No nebo další level, to je nejlepší. Budou asi nějaký vozejky, nebudou vozejky. Není to boss? To bude boss. A sakra, to je nějaký větší, než jsem čekal. Fado do držky, on za chvíli něco vymyslí. Nic nevymýšlej, prosím tě, jenom se přibližuj takhle. Ježíš, on vymýšlí. Ale málo vymýšlí, naštěstí. To prčic, ale stačí to? Netrefil, netrefil. Tam vzadu nějaký, něco za ním vyskakuje. To tam nevyskakuje. Když jsem si toho všiml, že se podívám, co to je, tak to tam není. To prčic. Změnil barvu. Kdyby takhle vždycky to odskočilo dole, už to tam zase bliká. Jo, to jsem já si procházím na druhou stranu. Jak jsem tady zamáčlej doleva, tak vylejzám vpravo. No. Já žiju, jak to, že žiju? Jsem dostal nějaký megamíč. Jsem přestoupil z baseballu na fotbal. Ještě mě to chtělo zabít. Na třetí formu. A pak ještě půjdu na hokej, ne? Tak už jsem zase baseballista. Tady ty šikmý plošinky matou, a ještě já jsem v prostředku. Kde je vlastně konec té plošinky? Člověk pak ani neví. To? Domorodec. Teď si s ním zahraju baseball. To bylo kombo. A ježíš, růžová lodička. Něco tam pobouchalo, ale nic se nestalo, krtek. Ne, něco tam nechal, jenže... To je ten pták? Ten měl být asi hodnej. Proč mu vlítnul do oka? Co tam asi zasek nějak, to asi nemá dělat. Ona zabliká vždycky ta socha a vypustí nějaký bahno. Ne, ten pták tam... Nevím, co to měl. Něco tam zkouší. Růžová opice. No tak, ta má ránu. S růžovým bumerangem. Ptáku zobní. Můžu ho nějak poslat. Ví,
zdržená, ale teda. A? Zobe. No to jí zobal teda chvíli a chcípnul. Čemu to bylo? No by aspoň hodinu. Ale, ona je zasekla. Jo, já jsem sebral čas, to se zastaví čas. No, možná by tady na konci na mě nedošáhla, já to nebudu riskovat. To byly opravdu tvrdý opice. Králík, ten blbej králík. Já zase chtěl schodit do vody. Co to? To jako krtek tady má takovou radost, že no jo, vyskočí z krtince do výšky. Taky výdržnej. To je všechno proryl. Ježíš, co to je? Nějaký mega šašek nebo oslavenec, když má na hlavě ten... tu čapku. Má péra na nohou. Ale je zmražený, když do ní střílím, takže má smůlu. Konec. Moment. Já musím prostě jít a tam je díra a mám jít do té díry, ani skočit tam nešlo. A je nějaká smrtka, to nebude dobrý. Já bych bral radši vozejky. No, já to věděl. Já už to nemohl doběhnout. Já jsem skákal stejně rychle, jako to jede. Tak to bude ještě horší. Au. No, co s tím mám dělat? Mám životu? 3. Já když vyskočím, tak... já prostě nedohoním tu loďku. No to teda nevím, co s tím. Možná něco takovýho. Ježíš, ona tam nemůže jenom zastavit. Ona tam musí umřít. Tak hezky se mi to... no, hezky úplně ne, ale prostě žil jsem, no. Nevím, jak mi tohle to pomáhá. A nějakým záhadným způsobem... mě ty ryby nezabíjej. A musí tam tu poslední rybu dát, abych tam nemohl jenom dojet a skočit. Když budu teda stát tady, tak mě to nezabije. Co já tady vymýšlím? Tam bejt, stačí být na kraji. Se teda připojím. Tohle teda ne, na mě nebudou zkoušet takovýhle triky. Výjimečně. Stát tady na kraji. Můžu takhle naslepo kopat, všechno sejmu. Jsem tady na poprvý, no. To je úplně jednoduchý. Klepe papír. Jak mačkám, tak jsem musel popo otočit. Ježišmarja další, já jsem sice říkal, že je to jednoduchý, ale nemusím to mít tu hru zas až tak jednoduchou. Ano, to není nepřítel. To je zase nějaký stalagmit nebo stalaktit, jak vždycky nevím, co to je. A ten mě hodí do vody. To určitě nejde zničit. Zabije. A ono se mi to teďka nedaří, takže mě ten poslední zabije. Řeknu všechno dopředu, no. Nemusím ani hrát. Nevím, jak to dopadne. Takže tady se nastavit tak, abych to trefoval. To byla předtím náhoda, teď je to druhá náhoda. A zrovna tu poslední, kterou jedinou potřebu trefit, jsem netrefil. To se můžu klidně připojit. To vypadá, že odsaď se už nedostanu. Jej. Moment, zkusím se podívat sem, jestli mi tady něco nedá 10 životů. Já opravdu vylejzám na pravý straně.
Zázrak. To už jsem nečekal, jsem myslel, že mi bouchne pod nohama ta loďka. Takže jsem tady. Nemůžu se nějak sám měnit, protože to mi přijde jako divný, že tady je obyčejný nepřítel a je do něj tak strašně moc těch ran nutno dát. Já to ani nestihnu jako... Ne, to prostě nejde, ono to jenom za dlouho vylejzá. To jsem úplně nechtěl. Prčic. Kdyby tam mohla být nějaká džoura, jakože abych viděl, že to z toho tam mi vylejzá. Takhle si musím říct, že to vylejzá všude. Ne, to není dobrý. Já to věděl, že to není dobrý. A poslední ryba. To je na milimetry. No, teď tě trefuju a tu poslední zase netrefím. Já nevím, co s tím. Nevím. Já se prostě nedostanu tady za tu první část. Takže to znamená, že to dělám blbě. Že takhle, jak jsem na to přišel, tak se to dělat vůbec nemá. Ono to jde jenom omylem, takže stojím tady takhle na kraji. A kdybych stál dál, tak mě to zabije. Takže nevím, kde mám stát. Moment, něco zkusím. A když skočím a držím, tak neskočím znova. No tak to je blbý. Musím mačkat. Dobrý. Náhodou jsem trefil poslední rybu. To je celý vod, co tady jde. V tom začátku. Vypadá jako když má tři nohy nebo ruce, ten krtek, co vylejzá v té animaci. Teď už ne. Tak, ten je mi napadat. Ne, počká. Možná ten pták mi dal ten fotbal. Je, to by bylo dobrý. Já jsem zastavil čas, no, to se mi povedlo, no. Akorát jsem to zalomil do vody, no. To by zmrazilo všechny ty budáky, mohl bych to krásně přeskákat. GTRS kód. GTRS, to zrovna potřebuji, to se připojím teďka výjimečně. Ne, já jsem nic neviděl, to bylo strašně nepřehledný. GTRS, že tady vůbec něco je G? To, R říkám, kde je R? R, S, neviditelný. Asi start. Tohle musím pokořit. Tohle mi přijde blbost, když se to takhle má dělat. A tady jenom čekat, jestli náhodou trefím poslední rybu. A nebo přeběhnout dopředu tady u té poslední, to zkusím. Tady jsem vzadu. A tady přeběhnu dopředu. No to je úplně jednoduchý samozřejmě, no. Ale pochybuji, že se to takhle má dělat. To jsem zase vymyslel něco úplně jinýho teď. Má prostě jenom nějak... Nevím co, ale něco určitě mnohem jednoduššího. Tady musím být vepředu asi. Tak vyzkouším, jestli mi to funguje ta taktika znova. Třetí ryba, čtvrtá, pátá a u šestý dopředu. Úplně jednoduchý. No, takže tady už nikdy neumřu. A tady musím být vepředu, si myslím. Naopak furt. Aha. Já jsem tady byl vzadu a zabilo mě to. Teď jsem tady byl vepředu a zabilo mě to. Kde jinde už nevím, kde mám být. Já jsem předtím nějak tak jako divně skákal. Zhebne,
Jako když jí podejdu, jo. Nemá se to nějak využít náhodou? Hele, už jsem zase fotbalista. Už mě to zase to zničili. Ne, ne, počkat, já nejsem připravený. Ona ta ryba začala skákat ještě než jsem tam nastoupil. Jsem to mohl nějak načasovat. Asi. Já skončím tady na lodičce prostě. Ani ne u bose. Ne. Já jsem to nestihl. Jak už jsem řekl ne, tak už jsem ani nešel, protože jsem viděl, že to stejně nestínu a možná bych to stihl. Kde jsou? A jdu? A možná ty ryby. Tyhle dál mám taky tam vlíst a vždycky popolí spodní a ona by bouchla nade mnou. Pojď zase zpátky. A já tady? Ne, ona nevyskočí prostě. Spadnu. Ona nevybouchla? Jak to? Jak to? Mě to tak vyděsilo, že jsem se radši zabil. Tak jak to, že ta poslední vybouchne, když ti podejdu? Možná to mám tady taky tak řešit. Já se na to koukám, kam oni padají a zapomínám tady dělat moji taktiku. Tvrdý krtci, sakra. S noční košilí nebo čepicí. Ale tak, no ten je na prd. Je, on je zabíjí. Hodnej pták. Tak se mi to líbí. No, jeho tohle nemůže zabít, proto se na tom zasekne. Jasný. Přeskočím rybu. Sem dál. Nevím, jak jsem to udělal. Tak, zobe do kamene. Ono zabil, jo. On zabil ten šutr. A nějaký Arab. Kouzelný Arab. Já. Aha, jsou tam dva. No, dostřílí a zmizí. Jak ho mám asi zabít potom? Třeba takhle. Tohle jsem ale načal. Protože není načnutej. Ježíš Maria třetí loď, to snad ne, to už nepřežiju. První taktika. Pryč, pryč. Žiju, kolik vás tady je, probůh. Konec, konečně, konec. To byl šílený level. Vlastně nějaká pláž. On se jako pláž to nevypadá. Ani ta muzika tomu neodpovídá, spíš nějaký kanibalové. Zaseknu ho. No se o něj zabiju, i když on nic nedělá. To tam nepotřebuju animovaný nepřátelé. No, on to zastaví a čeká to, až nastoupím. To je hodná plošinka. Jsem maskovaný, zelený. V těch listech. Ten se mi nelíbí. Musím k němu. Nebude tam zase něco výjíždět, já už ničemu nevěřím. Fialová voda. Tak, už jsem baseballista. Je, ale furt lepší než třeba ty růžové opice, protože ty byly hrozně tvrdý a navíc ještě střílej, tyhle jenom se nechávají zabít. No, jako bych to neříkal, no. Člověk řekne fialová opice a už je tam. Fialová opice v pyžamu, no co to je sakra. Další pyžamová party. Tě pozvali Černocha. Hele, co se to má? Přišel pozdě, ale tentokrát. Party skončila. S
Sakra, že jsem o těch opicích mluvil, teď tady budou všude. Furt lepší... Nebudu to říkat, ne? Oni by to tam dali. Chtěl jsem říct loďky, ale nebudu to říkat. Konečně jsme poslední opice. Je to možný? To... Tady je důkaz, že žijeme v simulaci prostě. Proč se tohle nestane, když řeknu jako zítra vyhrou 100 milionů? Protože jsem si nevsadil, no. Ach jo. A tady jsem si taky nevsadil. To tady vůbec nemohlo být. To prostě vzniklo teď, že jsem to řekl. A aspoň ta loďka se neničí. Takže tady můžu veselé jezdit do... Aha. A zabít opici. Ne, já jdu k ní. I kdyby mě měla zabít, protože tady bych rozhodně umřel. Aha. Ona mě odpinkne. No. Co s tím? To budu muset skákat na té ploši, na té vodě. A zabíjet jí. Protože na tom je to nejhorší, že se musím trefit zpátky. Ne, to jako v opici bych trefil, ale tu loďku bude horší. Ještě bych si mohl posunout kameru trošku, abych na to líp viděl na ty opice. Tak. Nepůjdu, já si počkám, by mi to ujelo pod nohama. Dojet. Jak bude ta opičí party teďka? Ještě ne, jak za vodama. Je dobrý, že když ho trefím, tak ono to vždycky zmrazí, takže chvíli nemůže nic dělat. To trošku přibrzdí. Mám to tak, abych potřeboval na ty opice, ne tady na toho, na tu sochu, co dělá vodu. Bude zabíjet zbytečně tyhle ty... No, opice. Jenže oni opice jsou tvrdý, no. Co ho to zabil? Černoch přišel zase pozdě. Tak přijde teďka včas? No, skoro. Na zavíračku. Ten opice chce schodit. Já jsem myslel, že prostě jenom mě tak zabíjejí. Normálně míru milovně. Ale ne. Mě trefí a schodí mě právě do té vody, která je tamhle vlevo. Jsem říkal, proč tam je? Už to vím. Tam tu na té loďce to teda nevím, jestli překonám. Tím to nejezdilo aspoň tak rychle. Tak... Ježíš, nesmrtelná opice. No, jsem tady. Nebo že bych tam vyskočil a přeskočil jí na druhou stranu a prostě jí tam nechal bejt. To nebude. Ale možná by to šlo, že bych tam načasoval nějak... Když ona si to tam hází jak chce. Teď bych skočil, tak bych jí přeskočil, to nevím, jestli bych jí vůbec přeskočil. Asi jo. Já to asi zkusím. Tam zkusím nechat bejt. Ona teď tam mohlo jít, jenže ona je nevyspytatelná, ona háže, kdy... To neudělám. Bych aspoň věděl, kdy nehází. A hodila, kdyby to nějak opakovala. Hodila dvakrát. Hodila jednou. Hodila... No ne, to si hází jak chce. Musím zabít prostě. No to nepůjde, já ji nezabiju. Možná to půjde. Když po směru budu skákat. To, že nemůžu jít dál než ve vzduchu. Nemůžu
přeskočit tu lodičku, když jede dopředu a já jdu dopředu. Tak. Teď mě tady něco schodí, zase další opice tady bude. Ne, něco horšího, prostě mi ujede noha jenom. No. To snad není pravda, kolik mám životů. Dva. Ne, že by to jako k něčemu bylo, když jsem furt na začátku. A tady prostě, ale to nebyl ten problém. Omylem jsem zmáčk, jsem měl položený prst na chození a omylem jsem ho domáčkal. To jsem nechtěl. Ale mohl bych se vymluvit na to, že jsem tady v prostřed té plošinky a nevím, kde je úplně přesně konec. Což je teda pravda, ale tím to nebylo, no. Tentokrát. Hej, ale ten pták už znova nebude, jo? To je náhodný. No, on mi stejně moc nepomohl. To je lepší už to zmražení. Jestli to tady bude. Asi ne. Tady bude úplně nic. Prachy. Pice na mě myslím nedošáhne, takže můžu skákat jak chci. To je škoda, že se navzájem nezabíjejí. Tady by třeba ta opice zabila toho černocha, to by byla sranda. To je vždycky největší zábava, když se ty nepřátelé zabíjejí mezi sebou. Když nechtějí ani. Chápu, že se potom nejde udělat moc nebezpečná situace, když se tam všichni pozabíjejí, tak to udělá tu práci za hráče, ale je to sranda. Hezky maskovaný. Za chvíli budu fotbalista, nebudu. Budu pod vodou. No, jsem zase tady. Ne, ne. No, už tady zase nejsem. No, co s tím? Možná to byla jenom chyba, že jsem to jednou přežil. No. Uvidím. Ale zmraženo. Sice u opic by se to hodilo víc. Tady to moc potřeba není, ale taky je to dobrý, že mi neulítávají nahoru. Maria. Jsem tam tak dobře skočil, až mě to vyděsilo. No takže kámen úrazu jsou ty loďky. Co to bylo? Mi to málo skočilo. Tady musím prostě dlouho držet skákání, abych skočil. A já jsem skákal úplně normálně jako vždycky a najednou... Že by vynechala moje kvalitní klávesnice či kony. Za 200 ani ne. Kterou mám 10 let. To snad, to snad ne. To nemůže stát, to jsem jenom já špatně zmáčknu. Tak stopák hezky, to mi zase pomůže. To pomůže, tam zase zhebnu akorát. Když jsem měl napojovat tam, kde jsem skončil. Tohle už umím úplně perfektně. Potřebuji opakovat jenom tu loďku. Srdce, no, to by k ničemu, stopák by byl lepší, nebo pták, no, to by moc nepomohl. Tady zase zobal do oka, kamennýho. Když minule ten šutr, jo, uzobal, to bylo nějak něco zabitelného. No, moment. Pauza jde. Jo.
Černoch je zastavený ve vzduchu, to není úplně nejlepší věc. Ale je to lepší, než když se hýbe normálně, aspoň na jednom místě. Ty otravní nepřátelé tvrdí, který jsou tady jenom aby otravovali. Mě stačili, aby umřeli po jedné ráně. Ale už ani ty opice nebojím, teď mi spadne na hlavu Černok. No, takhle to vypadá, když se nebojím, tak už jsem zelený. Patrně. Opičí ráj tohleto, hele, ale je můžu zabíjet teďka obě najednou. A nebo oni mě taky. A už je ze mě fotbalista. Třeba konečně ten míč bude aspoň účinnější, ale to asi si myslím, že nevím. To vypadalo, že jo, ale ne. Teď to uvidíme na téhle opici, jestli ji trefím vůbec někdy. Kam ona to až hází? Až tady do toho hněda. Tam bych úplně neměl nakonec chodit. Vůbec nevím, jestli jsem jí trefil, že jsem koukal sám na sebe. Asi jo, dělal to nějaký zvuk. No, to dělá zvuk normálně asi, že kopnu. Je po ní. No, já se stejně vylečit nechci, takže to je v pohodě. Tady už jsem nebyl vlastně, tady jsem se dobrovolně zabil. Že tady nikdo není. To mě trošku děsí. To jsou nějaký divný stromy. Divně barevný nepřítel. Moc mu nevěřím. Radši počkám, až nabije. Raketák. Má nějaký zaseklý rakety, moc mu to nejde. Život! Asi. Jsem dostal život, anebo jsem dostal nějakou jinou zase tu? Jo, dostal jsem jinou. Jinou formu. To je dobrá, tahleta. To se mi líbí, to bych mohl mít jako první, a ne? Až jako... Ne, až jako poslední, a já se ještě popravím. Vždyť to bylo tak lehký. Aspoň, že začínám odsaď. Kolik že mám životu? 3. No, to bych se mohl někam dostat. Takže já jsem zase ten baseballista. Chci být ten dvojfotbalista. No, i ten normální fotbal byl účinnější než tohle. Je to zase zamražený tenhle ten. Já se musím nechat párkrát zranit, abych měl účinnější střely. Já můžu takhle vlastně nahoru ještě. Tak, a on tam bude znova, že jo? Nebude. Ještě tamhle to asi nezabiju, je takhle jednoduše. Ze strany. Sakra. To musím dolů. Musím vyskočit, abych mohl střílet nahoru. Tak. Přitom je to tričko. Tak, hezky všechny zabij za mě. To už umřel, jo. To je lama. Zase tohleto záladiny. Tryskáči, pojď za mnou, takhle. No. Jde sem prachy. Já bych potřeba střílet normálně. Nahoru. On to jde jenom s výskokem. To mi spadne na hlavu, pojď. Tak,
objevil takhle ze strany, zase pták. Tyhle by mohl trošku pokuchat, protože ty jsou měkký. Tak, hodnej pták. Ten zabíjí něco, ani nevidím co, už je po něm. A tady bude boss. Ten zabije mě. A sakra. Nebudu v prostředku. Opice ne. Nic horšího být nemohlo. Trefil jsem jí, trefil. Dau. To hází neviditelný jabka. Nakrmím opici, tak. Budu tě krmit tady ze strany. Musím mít oči ještě okolo sebe. Sakra, málo jsem se skočil. Ale to je jednoduchý. Akorát musím mít oko nad sebou, protože tam občas taky něco spadne. To je jednoduchý, ale už jsem skoro mrtvej. By mohlo stačit, ne? Můžu vůbec koukat na tu opici, ale koukám nad sebe furt. Už změnila barvu. Pauzování je dobrý. Růžová opice už. Padá to snad čím dál tím rychlejš, ne? A je to. Na poprvý. Opičáka jsem pomstil. No, spíš jsem se na něm pomstil. Co to je? Vypadá jako nějaký stoky. To je vozík. Ten byl hodnej. Doufám, že to mě nezradí tady. Hezky jsem to vzal. Au. Zradí mě to, já to věděl. Budou tady ještě vyjížděcí ty krápníky. Já bych dával pozor jenom na cestu a ne na to, co se dá kde sbírat. Tak to se nedá. Já skákal. No tak tohle už není tak lehký. Hlavně kvůli tomu, že já vidím zase metr před sebe. Jo. Mi z toho ujedou oči. Radši nezbírám nic, jenom se snažím přežít. Skočit? No, to takhle jako skoro neskáče, no. Když jedu z toho kopce dolů. To je někde píchák. Když jsem skákal. Tam už musel být konec někde. No tohle byl skok, kdybyste to nevěděli. Jsem skočil. Byl asi tak o centimetr nad zemí. O 2 cm. Taky. Si dovolím ještě sebrat tady věc. No, tady už ne. Skočím. Tak se bojím i těch bonusů. Skok. No tak jsem chtěl skočit úplně od konce. Takhle se to stalo. Tak já nevím, kde mám skákat. Když skočím dřív, tak to nestihnu. Když skočím později, tak se tam zalomím. Už ten vozejk, ta vozejková mezihra napravuje svoji reputaci. Jako vždy. To se taky celkem v pohodě. Až na tohle, no. Já jsem viděl, že jsem skočil metr předtím, no, ale... Skočím metr potom, tak... No, to už neskočím, no. No, kód nevím, jestli mi to vůbec nějaký dalo. Teďka jsem nějak nedával pozor, jak jsem byl tak strašně dobrý, jak jsem šel furt dopředu. Tak si to dám od začátku, abych načisto viděl, kam dojdu.
A tohle je taky zajímavý, že oni vlastně... Já se musím nechat zranit, abych měl lepší střely. Králíci, ty jsou zlí. Vypadají jako tak jako nevinně. Jenom klamou. Ne. Znova. Tak já už tam ani nenasednu tentokrát. Jak si toho dotknu i hlavou, tak to hned jede. Ježišmarja, tady budou ty vody. Ty jsem ještě nevyřešil, to byla jenom halus. Já jsem tam chtěl skočit úplně normálně tamhle z druhé strany. To můžu jenom proběhnout. Prachy nepotřebuju. Neboli skore. No, tady ten hezký vozejk. A je to samozřejmě to, kde já skončím. Dělat tričky. No, kdybych jel horem, tak tam mám život, no. Sakra. A to, že jsem vyskočil teď až nahoru, to nevím. Uf. No, takže když se tam jede šikmo nahoru, tak se dá poskákat na další koleje. Tam byl možná další život, ale vlastně ne. Už bych chtěl asi moc. Tak tohle byla dobrá mezihra, ale tam ta už je. Tam ta byla taky celkem dobrá až na ten jeden skok. A tady to bude horší. Ježíš, to mě čekají ještě ty loďky zase. A tady mám zase moc blízko kameru, no. Protože je tam modrý rámeček kolem. Si musím dát zase dál. Zasahuje do obrazu, i když to, ten obraz už dávno nemá být vidět. Na normální televizi asi není. Jak? Ještě jeden. Parašutisti. Nevím, jak to, že minule tam nebyli. Jenom, že jsem couvnul, tak je to nějak zmátlo. To asi nečekali, že někdo udělá. Tak. A druhá věc. Králík. Zabít králíka. Já tam... Počkat, šikmo nahoru, tak. Chtěli, abych skákal, ale já jsem na ně vyzral. To je určitě nenapadlo. Že použiju skáka, teda střílení šikmo. Jo, parašutisti. Ne, nevymazal jsem toho druhýho. Zastavuje. To si nepamatuju. Je to bylo divný, že by plošinka někde jinde zastavovala a někde jinde ne. Jedna rána. To moc nevydrží teda. No. A je to. Musím dál? Nemusím. Potřeba, aby mě kuchnul, to se mi splní, abych měl lepší zbraň. Ale já nemám ten fotbalový míč ještě, takže to je naprta, tamto dvojitý je stejně účinný, takže teď mě kuchat nemusí. No, tady ten druhý tenhle. Tam bude systém. Jednou ta koule jede rovně dolů a jednou skáče.
Teď pojede rovně dolů. Pak jí mám asi podejít. To už nezjistím, protože když to budu zkoušet nově, tak mě to zabije. Já nemůžu... Aha, ale já už mám fotbalistu. Já jsem jí chtěl podejít a ono to nejde. Protože já když jdu, tak ono to nestíhá. Nestíhá to jít a musím jenom skákat. Takže já jsem stál na místě. No teď to jde, když se to zastavilo. No takže to nejde podejít, takže to taky musím přeskočit. No. Aha, moje oblíbená džungle. To mě ještě nesejmulo. Já si myslím, že mě to sejme. Když on vypustí tu hlínu. Takže radši to zkoušet nebudu. Mně to ještě schodilo do vody. Ale zase je dobrý, že tady můžu chodit a zároveň střílet. Minule na něčem vadilo hrozně, že to nešlo. Co to je to? Já znám jenom tamto těžký, co už je lehký. Tady na to nemám taktiku. No teda, ale je to nějaký hrozně blikající. No i v originále. Ne. Je tohle to možný? Jsem vyskočil. Zjistil jsem, že jsem vyskočil málo. Že jsem to zmáčk málo. Tak jsem se chtěl vrátit. Což by mi jako nepomohlo, i kdybych nechtěl. No. Prostě jsem málo vyskočil, udělal krok dopředu, to už je smrt. Jo, tak teď už víme, co to dělá. Opravdu mě to zabíjí. No a tady vůbec nevím, jak jsem to dělal. To hlavně se sem už nikdy nevrátit. Stopák. Všechno je zastavený. Tady asi stejně nic nebylo. No, opice, no. Ona se rozmrzne a hned mě sejme. Hned mě schodí do vody. Radši opatrně, pomalu. Tady už je to bezpečnější, kdyby mě schodila. Bych to přežil snad. To byl on, ten zákeřný. To byl ten haluzoidní králík, se kterým nevím, co dělat. To jsem přežil nějak úplně omylem. Nebo co jsem s ním vyvedl? Jsem omylem nějak, jsem to musel přežít. Zase mi to neskočilo. To už je divný, že se mi to stalo dvakrát. No, protože já nechci skákat zase úplně vysoko. To zdržuje. Stačí tak středně. No a pak se stane, že skočím málo. To je ono. Tak tady jsem potřeboval toho ptáka. Protože mě ho nezabilo. Nevím, ale žiju. Ta ryba mě trefila přece. Chci skákat úplně nejvíc, tak já nevím, co dělám. Aha. Tak, tady je chvíli zdržování a pak králík, který mě zabije. Stopnu. Zabije i stopnutá opice. Hele, asi život. Ne, králík. No a co s ním? Já tam můžu skočit. Jasně, musím tam skočit a hned ho sejmout a zmrazit. On se přikrčí a já skáču. Přikrčí, skáču.
Jedna rána dokonce. No ale teď jsem si dával záležet, že budu držet dlouho. Fakt asi odchází klávesnice. To ne. To ne. Tomu nevěřím. Už vím, jak na králíka aspoň, takže už nejhorší je ta loďka, tu přežívám vždycky nějak divně. A tady jsem se minule vůbec nezasek snad. Jenom jednou mě sejmul králík a pak už jsem byl dál. No protože mi to skákalo. Mě by zajímalo, proč udělali ty loďky růžový, když tady mají normálně hnědou barvu, tak mohla být normálně hnědá dřevěná. Asi by byla speciální. Klikalo to, radši počkám. Opice. Tady mě ještě furt chce schodit. A opravdu asi, protože já neumírám. Já umírám furt jenom, nebo hlavně tím, že někam spadnu, takže já bych se měl nechat zranit, abych měl ty lepší střely. Protože tady s tím flusátkem tady chodí, to je trapný. A když už mě ta opice nebo něco trefí, tak stejně je to moje smrt. O králíku. Přikrč se. Tak, no, tak to je jednoduchý. Veselý krtek hodil šipku. Tady je milion veselých krtků. Já se tady ani nemůžu nechat zranit a změnit se. Protože by mě to schodilo, tady jsou asi mezery pod tím. To ani nevím, a zkoušet to nebudu. Mezi těmahle plošinama. No, jediná díra s vodou, tam asi ty mezery nejsou. Oni přesně vědějí ty vývojáři, tam řeknou, tady dáme tu mezeru jedinou v celém levelu, aby tam mohl spadnout. Není možný. To stihnu. Potřebuji nějakýho černocha tady, tak. A ještě jednou. Tak a teďka vás všechny zmasím, protože teď mám pořádný balón, nebudu se tady zdržovat s ničím. Všechny sejmu. Takhle se to totiž má hrát. Ne tady 10x krmit krtka. 3x a je tu hej. Opět se budou koukat. No a nevíš, co tě čeká, hele. 3 rány a je po opici, no. Takhle se to má dělat. Jenže teďka mě nějaká trefí a ale to se nestává. To si myslím, že zbytečný. Bude řešit. Já padám do děr. Králíku, pojď sem. Přikrč, skáču. Jedna rána. Ne, já to nechci, já se nechci vyléčit. Já chci být fotbalista. Život chci. Ale nějaká žlutá karta. Zabij ho. Ono ho to nezabilo. Mě chce ještě schodit. Zase. Tak, teď už se nenechám. Jo, tady musím spadnout do té díry. To je taky zákeřnost. A je to tady. To je vlastně úplně jednoduchý. Tohle mám vymyšlený. A teďka to podběhnout. Tak. Ale krtek, já jsem chtěl na něj šlápnout, ale tady na to šlápnu. Ještě jednou, tak, ať jsem pořádně silný. A jo, s tímhle se to dá hrát pořádně teprve. A sakra.
tady už nevím. Já to nedohoním prostě už. Musím podbíhat, nějak jsem to podbíhal, nebo něco jsem s tím dělal. Jsem stál vepředu, to jsem nestál. Ne, vepředu to taky nešlo. Tak nevím už, co jsem s tím dělal. Jsem stál jenom v prostředku, hele živo, takže se nic nestalo. Jo, dej mi toho fotbalistu. Ho použiju proti tobě. Vepředu, dobře jsem vepředu, tam vepředu. Tak, musím jít vepředu. Teď bych se vymluvil na to, že jsem nevěděl, kde ta plošinka začíná. A teď už vím zase všechno. Takže tady na kraji, potom vepředu. No jak to, že ta ryba vybouchne, tahle ta poslední tomu? Že by tam naprogramovali, to je blbost, podle mě se to takhle dělat nemá, jak to dělám já. Když je to poslední ryba, tak ať vybouchne, když hráč projde kolem. Teď nevím, jestli tady u té první ryby mám být už hned vepředu. Zase ten největší zádrhel tady u loděk. Tyhle ty normálně skáčou a nebouchají. Nestačilo by, že bych vůbec jí neprobíhal. To by mě zabila, že tam mě vždycky zabíjela. Takže já zkusím hromnou dopředu. Asi jsem byl málo vepředu. Ale takhle se to dělat nemá. Ale když to funguje, sice to druhý moc nefunguje, no. Proč to nevyužít? Fotbalistů. Objednávám fotbalistů. Ne, tak ta poslední opravdu nemůže být vepředu. A nebo bych musel být ještě víc vepředu, ale to už testovat nebudu. Já zkusím přejít zpátky. Ne, to už je moc. Na hokej už nechci. Tak jsem vepředu. Tak já nevím. Jako mohl bych ještě střílet. Ale to je lamárna, že jo. Teď stojím na posledním pixelu. Jsem trošku přehnal tentokrát. Jsem to zase vyvedl. To vždycky nějak povede, jenže si pamatuju z těch milion pokusů špatných, jenom ty špatný. Já nejsem fotbalista. Jsem tady nějakým záhadným způsobem. Ryba nepojede, nebo co? Přišla asi jenom jednou. Toho se nemusím bát. Jo, tohle se zobal ten pták předtím. Aha. No, ono to spíš bouchlo samo, no. No, ty ze mě chceš udělat fotbalistu. Arabský trenér. Mě svede na jinou víru. Překonvertuje mě z baseballu na fotbal.
že se mi vlastně hodilo ještě, no tak už nic, no, špatný trenér, ježišmarja, co zase teď? Vepředu, vzadu, nebo kde mám být? Ne, jsem zase skočil moc vysoko. To je jediný případ, kdy mám skákat málo. No a to se mi minule povedlo na poprvé. To je tím, že jsem nebyl fotbalista. To by mi nepomohlo, tam jsou ty bombardéři. Nebudu fotbalista. Předu. No, možná to, když skočím, tak to možná pomáhá, no. Nevím, jestli když skáču a jedu stejnou rychlostí, kdyby tady nedávali tak nízký stropy aspoň. No, poslední připojení. Jsem už letěl do nebe a zase jsem se vrátil. Takže teďka na poprvé. Chci být fotbalista okamžitě. Nebudu tady do vás vládovat tolik míčů. Teď já vepředu a na konci musím nějak haluzoidně skákat. Co to bylo? Jak to, že mě to okamžitě nezabilo, jenom mě to přeměnilo na nějakýho tenistu nebo co? Jo, ono mi to dá kód, jenom když to nechám dojít až do konce. Proto jsem ten kód nikde neviděl. Skrčit se ještě můžu, jsem za celou hru ani jednou neudělal. Je to k ničemu? Asi ne. Možná u těch ryb by to pomohlo. Chci být fotbalista. Já jsem chtěl být dopředu, Když už jednou nejdu dopředu, tak už je po mně. Je zajímavý, že jsem z té loďky takhle ještě nikdy nespatý, když tady stojím na kraji. A teď chci být fotbalista, tady do vás nebudu kopat 100 míčů. Já bych chtěl být i ten červený, ale nevím, jestli bych vlastně mohl, když už jsem byl předtím, tak bych mohl teď. Takže teďka dopředu a u toho posledního haluzoidit. No tak tady jsem na tom pixelu už nestál, no vepředu. Vepředu mi to nejde. Konec. No tak, teda, po druhý mi to šlo hůř, no, i když jsem už věděl, jak na to. No, šílená hra teda. Ale má to hroznou grafiku, musím říct. Hrozná grafika. Ale má to svoji speciální hratelnost právě v tom, že člověk, když střílí, takže nestřílí okamžitě, ale prostě až jenom po chvíli. A ještě ta zvláštnost s tím, že se nechá vlastně zabít a tím pádem má lepší střely. A vůbec počkat. To já mám od začátku toho červeného, nemám, ne? Že já jsem tenhle, teď jsem ten dvojitej zelený. Jsem fotbalista, já to asi mám od začátku. No jo. A až potom zhebnu. Aha. No tak to jsem měl asi využívat furt. Ty dvoj fotbalový míče by byly lepší. No, ale jako na ty ryby by mi to asi mohlo taky pomoct, kdybych střílel na té loďce. Ty dvoj míče. Ale nevím, tam by mi nepomohlo nic. No, takže tato grafika, hlavně toho pozadí teda, je šílená. Ale to jako to nemá vliv na hru. Ale co má vliv na hru v tom ovládání, je právě to skákání. Já běhám nějakou rychlostí, ale skáče to prostě menší. A teď mi to zase skočilo málo. Mě opravdu odchází asi písmeno X, nebo já nevím. No, takže já běžím rychle a čekám, že i tím tou samou rychlostí, když skočím, že budu skákat, ale ono se to zpomalí. Ne, že by to byl úplně nějaký zásadní problém, ale
je to takový komplikovaný potom. No, s těmahle dvou balounama to jde mnohem líp. No a potom nejdřív jsem se vyděsil, že tam bude ten level s těma vozejkama, ale ten byl nakonec dobrý a zábavný. Až na ten druhý teda, ten už byl mnohem horší. Protože tam jsem skončil vlastně jenom na tom, že jsem se špatně odrazil moc brzo. Od plošinky, kde prostě pořádně není vidět, jak je to takhle šikmo udělaný. Celý to prostředí, taky kde prostě není vidět, kde je vlastně konec. A ještě v té rychlosti se musím odrazit úplně nějak od konce někde. Abych přeskočil tu díru, no. A když se mi to nepovede, tak prostě se dál nedostanu. A pak už se nedostanu ani tam. No. Tady to je zase nějaký zelený opice, předtím růžový. No a je trefím ze zdola tady tou zbraní. Tady už je stejně konec. No nebo ty zrady, co tam dělají, že je tam prostě díra s vodou, ale ta je jenom na tom místě, aby mě tam hodil nějaký nepřítel. Že s tím přímo ty vývojáři počítali. Tady dáme tu díru, aby ho tam ten nepřítel shodil. A jinde díra, jako jo, je, ale jen tak, že by tam byla, to ne. To bylo moc ne. Já nevím, proč tady můžu dělat ty triky, které k ničemu nejsou, to je jenom tak pro srandu králíkům tohleto. Ještě si projedu tady ten vozejkový level. Jump. Se dopadnu na hlavu. Ten byl pink někde, ne? Chci být ten život. Ne, tak to ještě musím znova tady vyskočit. Tady a tady. Aha, tak to jsem ještě neudělal v téhle hře. Tak teď to byla premiéra. Ani. Nebo nejde to víc rozjet? Ono, jsem si myslel, u těchto her občas to jde i rozjet víc, ale tady vypadá, že ne, dávám dopředu a jede to furt stejně rychle. Co mi to zdá teda? No, takže jo. Ne, pak bych chápal, že třeba u toho velkého skoku se musím rozjet, abych skočil dál, ale když to nejde, tak musím prostě na milimetry. No a taky když oni mě, ty nepřátelé, trefějí, tak mě to odhodí. Až na ten jeden případ, kdy jsem byl na té loďce. No, ty už se nedostal ani přes tohle. Jsem byl na loďce a ono mě to neodhodilo, jenom mě to přeměnilo na červenýho. To nevím proč. Jestli to je nějaká speciální schopnost fotbalisty, že ho to neodhazuje. Bych vlastně mohl zkusit, kdybych se dostal tady odsaď. No. Tak je právě blbý, že já se chci třeba změnit na někoho, ale okolo je nějaká díra nebo nebezpečí a teďka já nemůžu, takže musím hrát s tím, s kterým nechci, až se dostanu někam, kde si můžu dovolit, aby mě někdo jiný ubral a proměnil. Tak teďka zase nesmím spadnout do té samé díry jako vždycky, která nevím, kde je. To bude tady. To je tím, že chci jít nahoru. A tam je ta díra, do které jsem nikdy nepadal. No. No tak už se nedostanu nikam. No. Je to jasný. No, takže tohle byla hra. Ježiš, já nevím ten název. Doki Doki Yuen... Zmizni. Doki Doki Yuenchi Crazy Land Daisakusen. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a pořídit si třeba taky hru na přání, kterou zahraju. Jako to udělal Empty Head s touhle hrou. Tak zase příště.